Čauky mňouky na zelený lidi, zdraví vás Inadev a vítám vás u Umbrella Corps. Jak jste si všimli, včera to bylo vlastně naposledy, co jste se mohli nějak připojit, teďka už zase jdu opět po staru, ale aspoň žádný blbej signál, že by něco teďko nemusím vůbec řešit. No všechno má svoje pro a proti. Někde je nějaká výhoda to, někde zase tamhle to. A tady nějak tak nejde o nic extra složitýho, prostě tady likvidujeme ty zombíky a sbíráme nějaký ty vzorky, vlastně nejde o nic jiného než jenom získat nějakou tu jejich tkáň a prostě to tam přežít ty 3 minuty. Zase nebudu to dělat na nějaký místo, kam bych se jakože chtěla dostat, protože mám zase opět omezený čas jenom tu půl hodinu, takže tu prostě budu takhle čumět, teda ne čumět a nějak se pokusit něco uhnat. Za tu půl hodinu, jako mohlo by to načítání teda být rychlejší, o tom teda zase žádná. Možná dost možná, že to mám taky otevřen víckrát. No, ano. Přesně tak. Jak jsem si mohla myslet, mám to otevřen 2x. Tak se zavři. Tak já to tady budu jak nějaký mimozemšťan, já jsem se až lekla. No hele, teď to jede. Tak, kráme jeden pitomej. A zase se to děje. Proč, když já jsem poprvé vlezu? Tak se to seká. No, tam buď leze tak pomalu, že to nevidím. No tak ty herko! Teď už se mi to nějak rozjelo. Tak počkat, ještě jednou. No. No! Hurá! Takže experiment, on se to jinak musí propojovat online, vzhledem tomu, že to je nejnovější a že je to opět jenom stažený nějaký torrent, sem se teda dostala nejdál. Teda vám když tak dám podcast nad torrent, teda ne nad, ale na. Protože říkám, to je úplně fakt nejlepší, jak můžete prostě mít nějaký hry. Říkám, žádný prachy, jde to rychle a většina z připojů to fachá. A někdy se taky sněl, že to nefachá, ale to já říkám fakt jako minimum případu. Já jsem si fakt jako stála hrozně torrentu a všechno úplně v pohodě fachalo. Protože jako já jsem si říkala přece, když už tady máme mít Resident Evil Zero, Revelations 1, 5 a 6, no tak to přece nebudu kupovat jednorázově, když to stojí prachy a jako fakt jako kvůli nějaký pitomej půl hodině. To by nemělo přece vůbec cenu žáno. Já se zombíci si mluvím hladový. A čekají dlouho, jasně. Pokuste se zůstat naživu. Jo, ale nezadržujte dech nebo něco. Jo, smrtelný experiment. Neboli hra na života na smrt. No, sláva. No, ještě odpočet, pitomej. Tak jo, jdeme. Musím postupovat opatrně. Protože tady je to jako fakt rychlovka, nebudu kecat. Sample obtained. Ha! Sakra. Chtěl by to nějakou kytku. Trvá to celý tak 3 minuty. Ono se to nezdá. 3 minuty je někdy až.
Hej! Já jsem za zadkem. Je, pomoc, jde po mně! Jo, díky, díky. Čertu. Ty jsi ale hrozná, be. No hej, jako vážně. No jo, tady by si člověk potřeboval krej záda. Chtělo by to ještě někoho jinýho. A já říkám, teďko to nehraju na to, že chci někam dojít za určitou dobu, ale že v obráce, tam kam dojdu za určitou dobu. No jasně, že jo, kdy máme teprve 6 minut, přece nebudeme hned končit. A tam ty ostatní hry mám jakože trošku natrénované, mělo by to snad ten kousek, co vím, na tu půl hodinu tak vyjít. Počkat. Aha. To jsem nechtěl udělat, já chtěl víc. Hop to! Je! Ty vogo! Ty vogo, já to pak nevidím. Obrazovka zašvíkaná jak něco. Ha. Tak dělej. Ne, že bych stačila mačka to Včko. A tu to je sakra teďko. Typičtější Resident Evil, než jsme tady měli Village. Už jsme se vrátili k takovým kořenům. To je teprve minuta a půl. Nějak mi to nejde. No říkám, já musela se zase vrátit k šílenosti a la podstavec. Takže ono se to taky nedělá bůh jak dobře. Ale se si nemyslím, že to bude tak extra v tom, že to nebude tím. Sample obtained. No hej, která kráva za mnou je? Chytka! Zpomal, zpomal, když půjdeš moc rychle. To mi se nedá ani mluvit. Teď to leze. Je, duši mi náboje. Co teď? No, teď jsem teda solidně váhy. To mi bylo jasný. Ani jsem to doříct nestačila. A nebo ne, jinak. Já se klidně můžu šouknout úplně v pojišce do toho druhého, do toho třetího levelu, a tady máme furt to samý, i když je to furt samý bez tak, takže je to stejně asi tak jedno. Už jsme aspoň z nejhoršího venku, že se to přesto načítá tak mizerně pomalu. Já už myslím, že tady budeme čumět 10 minut a ani tam nevlezeme. Jasně, věci se přilustřují.
No mi přijde teda ostrý už dost. Já teda si tady můžu používat tu ten hák, ale nevím pořádně čím. A než by na to stačila přijít, tak už bych byla mrtvá. Jo, Aria nakažená té virusem, skutečné peklo na zemi. Tady se 12. Teď to už je 10 let. 13. března to už je 10 let. Tak právě proto říkám, to už se dávno nemůžete připojit taky. Když jsou nějaké hry propojené s internetem a jsou starší, tak už se nemůžete připojit, protože tam nemůžete najít protivníka prostě. Protože lidi už to prostě přestali hrát právě. A nebo ne, říkají si to stejně, že to lidi přestali hrát a tím pádem se tam nemůžete připojit. Tak je to lepší hrát jenom takhle offline, protože jinak z toho aspoň něco máte. Jo, až to budete ten torrent dělat. Já vám ještě totiž ukážu ve čtvrtek takový tutoriál, jakže se to vlastně dělá. Ty torrenty. Kromě Resident Evil 6. A fakt říkám, je to super výhoda prostě. Můžete mít všechny možné hry a hlavně zadarmo. Já nějak zapomněla, že jsem ve druhém levelu. Já pořád měla rychlost toho prvního a nějak jsem zapomněla, že už jsem ve druhém. Tak jo, dokud můžu, tak se nikam neženu. Dobrý, já už myslím, že ji mám pod nohama. Ne, tak z hurta. Krásně se v ní potěla. Já. This one's mine. To je pak bylo, že není nic extra. A na Resident Evil to stačí jako doplně, když máme tolik dobrých, plnohodnotných her, tak proč ne? Vlastně letitá franchise, prostě fanoušky to má furt. Furt se přidávají nový díly. Tak proč neudělat tuto? A pryč. No já dám teďko nějaký náboj, ale jsem... Sakra! Můžete mi říct proč? Ta ženská vypadá jako druhá zpěvačka z Nightwish, proč to vypadá jako by po mně šla Annette Olsen a takový Annette Olsen jde po mně. Právě jsem jí odpráskla několikrát. No tak to je dobrý, ne? Ve Village jsem zlikvidovala Florian Sen, tady zase to zlikviduje Annette Olsen dokonce několikrát, ona se vždycky vrátí, nevadí. Ještě takovou tady zlikvidovat, ne? A já tu nevím fakt, v jaké hře bych hledala. To by byla nějaká, byste nějaká... Nějaká monstrózní čer... Teda ne monstrózní, to by byla byste nějaká čarlinze... Nějaký boss tý hry, nebo tak přemýšlím. A já zase tě her tolik... Nehrál, abych to měl jako fakt nějak zmapovaný, kde co je. Hele. Můžu tam? Ale já tam nemůžu, to je škoda. Tam se můžu schovat jenom po ně a já ne.
To je jako ta divná věc před pár týdnama a zároveň dnama. Nightwish přišel do pekárny. Normálně jak sestava Nightwish z roku 2009. Já si říkám, co to je prostě. To bylo prostě úplně zjevený. Jako divná situace v úterý. Jo, já na tu ženskou čuměla, já byla vyklená jako co. A pak nečum tak ty blbe. A pak když ona vypadá jak Elsri, co mám sakra s tím dělat? No nic, hlavně nečumět tak blbě. A tady taky už tuplé nečumět. Je, sakra, došlíme náboje. Tak něco zmáčkni. Sakra, jak se to... To prkínka. No, tak dobře. Vypadá to, že nemám jinou možnost. Než letět. Ty bláho. Vyrušila jsem to dobře přece jenom. A nějak dlouho. Zase mě dostala. Já takový padej zpátky do Švédska. Nalez mi tu. A to teď momentálně si jenom Švédy neposlouchám, jo a Finny. To jsou jediných pár věcí. To je jenom Battlebeast, Amarant, Epica, Nightwish a nazdar. A nazdar, ne, konečné. Končíme a balíme. Jo, balíme. A teď si to budou muset googlit, ne, takový, protože já to neznám. No, kromě Nightwish teda. Ježišmarja. Podej mi to, podej mi to. Ježišmarja, to mi tady přes ten kýpat, laskavě. Je. Aha. To mám to, mám to. No konečně. Jo. Krása. No tohle je jiná. Tyjo, po dvojí době jsem konečně přišla pomalu po konci celého videa. Jak se to sakra mění? No tak. Jo, doba Resident Evil, kdy tu ještě nebyl ty podělan moldetí. Ow. Co je? Já nejsem Marko Hejtela, co tě vykopnul z Nightwish, tak mě sakra nech bejt. A ne tady se šílela, ona je nakažená tím během do prkínka. Protože ty zombíci pak tak vypadají do háje. Aha. Jo, pokud vám zombíci začnou připojit někoho skutečného, tak je to sakra něco špatně. Zap to, než se to rozmnoží. A pryč, a pryč. A teď se držím dlouho. Jako vážně, já už myslím, že to snad dám. Tak nic, přesouváme se do třetího levelu na zbytek videa. Jo, název videa. Jak likvidujeme v Resident Evil zpěvačky z Nightwish, jak se to stalo? Náhodou se to stalo, to když prostě náhodou se udělá podobná postava. No jsou... Doháje. Z Lady Dimitrescu bych si jako řekla, že tady asi fakt jako nějaký záměr bude udělat... Floriansen, tam ten záměr asi možná byl, ale tady je to fakt vyloženě náhoda, že ta zombice prostě tak vylezla, no. Jo, ale víte, kdo mi chyběl, když už o tom řeš. Já ji nejdřív chtěla zlikvidovat. A pak mi celou dobu Lady Dimitrescu prostě chyběla, kdy to byla prostě královna celý hry. Kde je sakra ta pointa, to je ne pointa. Kde je, kam se podělá? No my ji zlikvidovali. Protože musela být na začátku hry.
No ale to by jinak nebyla nejoblíbenější postava, kdyby tam měla zelovat celou dobu místo toho Heisenberga třeba. To by pak byla zase ohraná, tak jako proto ne. Tak jo, zatím vám tam ten podcast nedám. Na ty torenty, když vidíte, že tam není. A pak bych vám mohla dát pěkně tutoriál. Samozřejmě bezstřelně, aby to šlo rychle. Nějak to nějak vymyslím, to je v cajku. A prostě by to hod bylo takhle. No, tak honem. Ježišmarja. Jej. Tak jo. No to ti to trvalo. R. Sample obtained. No tak, střílej. Poslední svého pána. Střílej. Prej takovej byl mladý a tak krásný. To vždycky obračím. No tak, cítni dětku, nebo co seš zač. Jak mě nezajímá. Ha! Potřebuji kytku. No, to jsem si pomohla. Tady se ještě člověk ještě tak pitomně orientuje vůbec. Ta kamera je tady tak příšerná. No právě proto, o to jim jde. Teď mi to nevadí, že chcípám. Teď je to totiž jedno, teď je to jenom takový se nějak tak vyblbnout vlastně. Naposledy, dokud můžu. A možná ještě vymyslím nějakou náplň videí o těch velkých prázdnách, pokud mi to teda povolí udělání zkoušky. Jinak by bylo s Bohem, přátelé. Hele, nemluv o tom, tady už to vše neštve. Prostě ty to neřeš ještě, dokud nemusíš. Je! Sakra trojka! Ty vogo, wow! Hej ty! Pořídíme si upgrade, oči vzadu. Ne, že by to šlo. Žádné jídlo, doktoranti, dokud neupravíte 3000 testů. Ale že je tam nějaká hudba v pozadí, ale člověk vůbec nevnímá, jak se na to soustředí. Možná ji začnu vnímat při rekapitulovaném zhlédnutí. A je nějaký negativ. Vypadá to dobře, já jenom, jestli náhodou. No to jsem teda začala řešit až pozdě. No tady musím řešit všechno, jestli to není negativ, jestli to má dobrý světlo.
A ten z těch krémy, který jinak řešit vůbec nemusíte, když vysíláte živě a snímá vám to prostě tu obrazovku bez jakýchkoliv rušivých elementů. Pokud by teda nezačaly padat meteority. No tak si můžete vyhnout mikrák úplně. Tam to bude fakt zabírat jenom tu hru. Tak dělej, vylez. No to je jako zabít čerstvě narozenýho. No ani nestačí vylez a já už jsem ho zabil. No to je hruza. Právě jste zabil čerstvě narozený dítě, ježišmarja. Co to děláte? Půjdete do vězení. A pak chyba, to nebylo dítě, byl to za prvý dospělý člověk a za druhý ještě zombák. A co ty tady stojíš? Nebyl se ještě? Je? To mám ještě pořád zřízený obyliček, jakoby že tam byl snad rozprcený dítě nebo co. No držme se dál od těch bizarností. Jo, těhodná ženská, nehraj to. Přes, pak bych akorát typla z logiky věci, že bude mít sakra nezvládatelné dítě. Když si to bude přitom takhle hrát. Dělej. Tady člověka nenechají ani nabít. Tak jo, ještě jednou naposledy uvidím, co stihnu. Možná by to tak naposledy mohlo být. Tak jo, já za nima nepůjdu, počkám, že oni půjdou ke mně. Já se nemůžu vždycky jakože nějak udržet co nejdýl. Už je dobrý. Teďko chcípám hrozně rychle. Takže to by bylo od Umbrella Corps. Tak všechno. Takže nazdar, uvidíme se zase příště.